Firma BEVE je jednou z těch, které se zabývají vzdělávacími projekty a pořádáním rekvalifikačních kurzů. Posledním z nich je projekt s názvem Aspirant 25, určený pro mladé lidi do 25 let a absolventy středních a vysokých škol, kteří v jeho rámci získávají odbornou nástupní praxi. Na závěr tohoto projektu byla uspořádána odborná konference. V rámci tohoto projektu, který má rozsah 1 rok pro ty účastníky, tak získávají určité teoretické znalosti. V průběhu 2 měsíců se zdokonalují v práci s počítačem, získávají právní vědomí, určité základy sociální a podobně. A potom 10 měsíců jsou přiděleni na práci ve firmách a organizacích okresů Vyškov a Blansko. Projekt absolvovalo 63 frekventantů, kteří jej také úspěšně uzavřeli, což je jistě uspokojující výsledek. Výsledky jsou vynikající právě v tom, že víc jako 80% účastníků tohoto projektu se v průběhu zaměstnalo a veliká část zůstala právě na práci u těch organizací, kde tu praxi získávali. Partnery projektu byly úřady práce v Blansku, ve Vyškově a obchodní a hospodářská komora Vyškov. Jsou to především úřady práce, pro které mají podobné projekty velký význam. Neméně zajímavé je i to, že těmto aktivitám je více než nakloněna Evropská unie, která je podporuje i finančně. Já si myslím, že mají význam skutečně dost zásadně obrovský, protože objem disponibilních prostředků na tzv. Aktivní politiku zaměstnanosti se nám rok od roku snižuje. A toto je moderní zdroj financování, kdy si můžeme dovolit financovat i aktivity, které by standardním způsobem třeba přes aktivní politiku zaměstnanosti nebyly možné. To znamená, v těchto projektech se mohou zapojit jak uchazeči o zaměstnání, tak například i zájemci z jednotlivých firm, kteří jsou registrováni potom pro zvýšení kvalifikace na úřadech práce. A mohou se vyvinout i, řekl bych, nestandardní aktivity. Slyšeli jste dnes třeba variantu 10denní praxe ve firmách, což za normálních podmínek možné není. A 83% úspěšnost potom při hledání zaměstnání je důkazem, že takovéto projekty jsou správné. Čili my tyto projekty vítáme, podporujeme a rádi se i do budoucna staneme partnery v obdobných projektech tohoto typu. Vypadá to, že tento systém vzdělávání je v rámci cíle získání zaměstnání velmi úspěšný. Pro nezaměstnané, kteří mají opravdový zájem, je tedy nadmíru přínosný. Jednoznačně ano, a nejenom nezaměstnaným, ona může odstranit takzvanou skrytou nezaměstnanost. To znamená tím, že do těch projektů se budou zapojovat čím dál tím více firmy a budou chtít vzdělávat své zaměstnance, tak vlastně odstraní budoucí nezaměstnané, kteří by díky tomu, že se jim bude snižovat kvalifikace, mohli přijít o místo. Takže je to velmi výhodná záležitost a moudré a chytré firmy už jednoznačně pochopili, že se o své lidi musí postarat. Je to dobrý projekt a pro budoucnost, že bude i úspěšný v dalších akcích, předpokládám. Je to proto, že ty firmy jako my potřebují odborné pracovníky a řeknu, že problém je samozřejmě v tom, že při pohovoru, když někoho přijímáme, nemůžeme si ověřit v té krátké době, jak ten pracovník bude pracovat a tady je možnost dlouhodobější vlastně oboustranného seznámení jak s tím pracovištěm, tak my s tím pracovníkem, co považuji za největší přínos. Samozřejmě určitý handicap v těch firmách soukromého charakteru je ten, že tam není čas, prostě ty lidi jsou vytíženi a přesvědčit někoho, aby se těm lidem věnoval, prostě je někdy problém. Ale my jsme to vyřešili, já si myslím, že do budoucna to tak budu dále akceptovat nebo realizovat naší firmě a že budeme další pracovníky přijímat. Je tedy zřejmé, že firmy mají zájem na podobné bázi spolupracovat a získávat tak zaměstnance s odpovídající úrovní. Ano, určitě, že nové pracovníky potřebujeme a musíme říct, že škola připravuje ty pracovníky teoreticky, ale ta praxe je vlastně zaměřena už na konkrétní úkoly a to je rozhodující.